jsem Petr a tady je Michal. A zdravíme vás z druhého závodu letošního šampionátu mistrovství České republiky v traktriálu z Černuci u Velvar. Zdravím taky. Doufám, že se nám bude dařit jako minule. A jak to bude probíhat, se můžete podívat v tomhle videu. Dobré ráno. Dobré ráno. Já vás vítám teda tady v pískovně společnosti TAU. Chci poděkovat panu Václavovi Maurerovi za poskytnutí lokality a umožnění uskutečnění závodu.
nevyšlo, no. No, v pohodě. Dám si hezky kuličkách. Škoda, no. Škoda. Nemáme výkon. Ale tak krásně jste jeli. A to nejde jenom takhle po... No jenom, že my jsme to chtěli narychlou, aby jsme právě tomuhle ujeli, jenomže to prostě nemá výkon to auto. Takže jsme museli jít na pomalou a tím pádem tomu prostě neujedeme. A počítaj se vám ty body a... Máme i projetu, máme ještě jako... Projetu to máme. Máme to za sebou. Druhý závod. Zajímavý, dramatický, přesně tak. Děkujeme všem, kteří jste se na nás přišli podívat. Doufám, že se s vámi nebo s někým s dalším uvidíme na třetím závodě, který je v Mohelnici na Moravě. Takže závěrem. Ještě jednou díky, doufám, že se vám to líbilo. A příště zase čau. Out.